Tak, dobrý den, dneska na Vlčnovském webu a na kanále YouTube a dneska se podíváme opět na Karokan. Říkám opět pro ty, co viděli včerejší video a možná ne opět, protože to včerejší video mělo pár chyb, proto jsem se rozhodl to včerejší video vymazat a nahrát to znova, kde už jsem se snažil všechny chyby, které jsem tam našel, aby tam nebyly. Varianta je teda stejná, 46D4D5, s tím, že hrajeme FO3. Hlavní myšlenka toho FO3 je, že tam není skoro žádná teorie. Dostaneme černýho z obvyklých cestiček, který on zná a můžeme ho překvapit. My chceme, aby nám to vzal na E4 a dobereme pěšcem. Největší výhoda této varianty, že tam jsou snad jenom dvě hlavní pokračování, které nejsou těžké se naučit. Jedno pokračování je teda vzetí na E4, což je špatné pokračování pro černého, dostává se do špatné hry, a nejlepší pokračování je E6. Variant tam není nikde moc a na to se naučit toto zahájení vám opravdu stačí tohleto krátké video F3. Podíváme se teda na první variantu, kde to soupeř vezme. A podle starých knížek E5 byl jako jediný tah, nebo nejlepší tah, kdy ten bílý se dostane do problému. Protože vzít na E5 nemůžu, protože dostanu šach a po G3 přijde dáma E4 a vysí věžka. A kdybych nedal i G3, kamkoliv uhne král, vezmu na E4, ten černý vezme na E4 a ten král v centru zrovna nebude dlouho spokojený králem. Proto vynucené je zde z F3. Zde z F3 je vynucené, protože bráním hlavně na dáma H4 šach. Soupeř má tady napadnutýho dvakrát pěšce, nemá na výběr, než to tady vzít, protože nechci jít do koncovky, která by byla pro mě nevýhodná, protože tento izolovaný pěšec na E4 by nebyl silným pěšcem, ale pravděpodobně slabým pěšcem a ten černý by neměl žádné problémy, tak toho pěšce nedobírám a hraju střelec C4. Střelec C4, nejhlavnější myšlenka tohoto tahu, že najednou mám dvě figury ve hře a soupeř ani jednu, takže náskok ve vývinu. A díky tomuto náskoku ve vývinu černý má snad jenom dvě možné pokračování, a to je střelec E7 nebo střelec C5. Na oba dva tahy reagujeme stejně. Všechny ostatní tahy jsou špatně. Takže začnu takovou nejtypičtější chybou, to je střelec G4, potom dostane super střelec F7, král F7, jezdec E5, král někam uhne, vezmeme si střelce. Protože ten král je v centru, nemůže zarošovat, je tady spoustu otevřených diagonál a sloupců, jako F-sloupec. Věřím tomu, že ten útok na toho krále bude nepříjemný a nebezpečný. Proto střelec G4 je špatně. Potom může přijít tah jezdec F6. Na to bych teda doporučil stejné pokračování jako v partii, které po střelec E7 a střelec C5. Potom bych nabídl rošáda, střelec E7, kuň G5, rošáda, překvapení kuň F7 a po E5, jdeme tomu, že král se vrátí, máme převahu materiálu a máme jako bílý všechny předpoklady hrát na výhru. Věřím tomu, že tady bílý stojí na pokraji výhry. Takže střelec F6, jezdec F6, není nic moc, a střelec B4. Střelec B4 je taky takový tah netah, protože přijde silné C3. A po DC3 je silné střelec F7, král F7, dáma D8. To vypadá dobře, je tady malá nepříjemnost, že soupeř vezme na B2, teďka musím uhnout, myslím si, že to je králem E2, po dobrání dámy by ten černý měl dostat mat. Podívám se na počítač, jestli mám pravdu,
Ne, už si tu variantu nepamatuju, ale počítač ukazuje mat pátým tahem. Jezdec G5, král G6, dáma E8, král H6, jezdec E6 šach, můžeš jenom představit, střelec D2, G5, střelec G5 je mat. Takže vidíte, že i po dobrání dámy ten černý dostane mat. Takže po C3 nemůže ani dobrat pěšce na DC3. Když se vrátí, opět nevím, střelec E7, je to přesně to, co jsme chtěli, máme náskok ve vývinu a celé centrum. To je vlastně cíl tohoto zahájení. Proto se dostávám do pozice, že nejlepší pokuň v 3 musím vzít na D4, střelec C4, střelec E7, rošáda, kuň F6, přichází překvapivý jezdec G5, kde soupeři pohrozíme vzetí na F7, soupeř si teda řekne, haha, vůbec nevadí, protože zarošu a mám to pokrytý, ale my to vezmeme na F7, po tahu E5 si dobíráme zpátky figuru. Král nejčastěji uhne, protože nebude chtít stát pod vazbou, takže král uhne. A co já si pamatuju, nejlepší plán je okamžitě kůň D2, jakýkoliv tah černýho a jezdec E4. Okamžitě vzít dvojice střelců a co chci, ukážu třeba, kdyby hrál černý špatně, vezmu a dám vazbu a střelec a věžka tady pokazí ještě víc na krále pěšcovou strukturu a ten bílý bude stát i s materiální výhodou, i s docela silným útokem. To je opravdu všechno, co musím vědět o variantě DE4, FE4, E5. Musím vědět, že musím kuň F3, že musím střelat C4 a všechno, je tady spoustu špatných tahů, kde soupeře můžete nachytat. Tak to byla varianta, kterou vám zahrajou spíš slabší hráči. Ti lepší hráči vám zahrajou E7, E6. E7, E6 je stará známá finta, protože kdybych zahrál nějaký špatný tah, třeba A3, tak soupeř chce nám vzít a dá tento nepříjemný šach, který už jsme viděli na začátku, a dobrat na E4. Když zahrajou G3, dostanu dáma E4 a vysvětlí vyška. A když u někam uhnu králem, tak to bude bílý, kdo má krále v centru a má problémy. Takže tohle to je hlavní myšlenka tahu E6. Proto vynuceně hraju jezdec C3 a už mi nehrozí ten šach, protože už teďka dávám G3 a na E4 mě nevisí pěšec. Soupeř může pokračovat buď jezdec F6 nebo střelec B4. Střelec B4 je ta myšlenka, opět stejná, že mi zase tady hrozí šach na H4, protože kdyby zahrál A3, přijde opět takové nepříjemné vzetí a dostávám tento šach s obrovskýma problémama. Proto nehraju A3 a zahraju hodně chytrý tah jezdec E2. To je snad jeden z mála tahů, který si musím zapamatovat. A myšlenka je, že kdyby mi to teďka soupeř vzal a dá mi tento šach, tak tento kůň jde na G3 a pochrání si tohoto pěšce, překryje šach. Výhoda tohoto je, že ta dáma na H4 stojí docela divně, střelec na tom B4 stojí docela divně a jako výhoda je, že ten bílý má převahu v centru. Může rošovat na malou, na velkou, když zarošuje, dejme tomu, nějakýma rychlýma tahama na malou, tak hnedka věžka je ve hře. Může být třeba věž F4 a hnedka věžka je ve hře. Takže tady ten bílý má pořád solidní výhodu. Takže si pamatuju jezdec E2 a kdyby přišlo jezdec F6, tak dáme hodně nepříjemný A3.
a řeknu soupeři, co chceš dělat. Chceš mi to vzít na C3 a dáš mi dvojici střelců, anebo se vrátíš na E7, přitom nejsem si jistý, jestli tam stojí správně. Při vrácení to postupuje do nějaké francouzské obrany. Takže docela příjemná varianta a po kuň F6 to jde taky do francouzské varianty. Nabízím E6, kuň D7, F4, soupeř bude určitě C5 a kuň F3. Když si tuhle tu pozici zapamatujete, tak vzniká po stejném pořadí tahů, jako je E4, E6, D4, D5, kuň C3, kuň F6, E5, kuň D7, F4, C5. To je úplná stejná pozice, jako vzniká z tohoto karokanu. Takže jsme ve francouzském. Jsme v té stejné pozice ve francouzské a francouzská, ten, kdo ho nehrává, tak mu tady doporučím, že je to s prostorovou převahou a jsou tady dva základní principy nebo dvě myšlenky. Jedno je strašně důležitý pole D4 a druhý je špatný střelec na C8. Na tom D4 to chci dobrat vždycky figurou a nejlíp tam jít na konci jezdcem. A dívám se, abych nepustil do hry tohoto střelce. Nemusím o tom moc vědět. Po kuň C6 ale hraju střelec E3, po dáma B6 dáma D2, na tom B2 se to nikdy nebere, protože pak přichází docela nepříjemný útok. Jaký jezdec B5 může přijít s útočnou pozicí na C7, D6. Tam velká kompenzace toho bílého. Často se teda hraje dáma D2 a A6 a teďka velká rošáda. A když se to často dobírá, to je takové hlavní pokračování této varianty. A hlavní myšlenka je, že ten kůň třeba po rošádě jde kůň D2, dejme tomu kůň C5, věžka se vrátí, střelec D7 a kuň D4. Protože ten černý nemá černopolního střelce, tak tento kůň je docela silný a kdykoliv jsem ochoten dát i tohoto střelce a hrát lepší koncovku, kde bude lepší kůň a špatný střelec. Jenom na ukázku, tahle varianta ve francouzské, do které se lze dostat. No a jsme na konci. Na konci varianty karokanu, kde se nemusíte učit spoustu variant, můžete soupeře překvapit a ano, je tam ještě vedlejší varianta, kterou byste možná mohli znát, a to je, že soupeř vám zahraje někdy dáma B6. Ještě tady se teda zastavím, že na dáma B6 zahráme kuň C3 a soupeř může zahrát E6 nebo E5. Když zahraje E6, tak tu dámu vyženu dvojtahem A5 a pak jdu do nějaké zase té francouzské obrany. To jsme viděli. Největší myšlenka tahu dáma B6 je E5, jenomže to tady nevychází, protože já vezmu střelec C5, vypadá to, že mě hrozí šach na F2 a visí figura. Skoro by se ten bílý měl zdávat, ale po jezdec A4 je to ten bílý, kdo stojí jasně líp. Myšlenka je třeba po šachu střelec F2, král E2, protože visí dáma, visí střelec, soupeř musí buď dáma D4 a mění dámy, nebo třeba dáma A6 a dobrat si figuru, dejme tomu dáma A6, vezmu a je to ten bílý, nemá pěšce víc a výhodu dvojici střelců. Takže tato varianta s tím E5 jenom vás chce nachytat a opravdu nejlepší je kuň A4. Tak stačí vědět, že to tomu černému nevychází. No, to byla taková ještě mini vedlejší varianta a má video ani ne 15 minut a máte veškeré informace, jak hrát
tuhletu variantu Karokanu. Já věřím, že má vždycky svoji cenu, když diktujeme soupeři, co chceme hrát, a diktujeme i variantu, kterou chceme hrát. Nemá cenu se učit Karokana na několik dlouhých variant, protože jako amatéři si zahrajeme bílýma za rok Karokan dvakrát, možná čtyřikrát. A proč se budu učit dlouhé varianty Karokanů, které stejně na konci zapomenu a nepochopím jejich tahy? Podle mě je to příjemná varianta, zábavná, taktická. Soupeř v Karokanu chce hrát něco bezpečného, pohodlného, hlavně žádné riziko. Tady v této variantě ho můžete překvapit, šokovat, někdy v zahájení vyhrát a podle mě vás bude Karokan zase o trošku víc bavit a bude vám přinášet větší radost. To byl cílem tohoto videa. Přeju vám překrásný den a někdy příště. Čau.